Tohle je velice obyčejné video. A tohle je strom patřící firmě Lesy České republiky. Firma Lesy České republiky patří státu. A stát patří nám. V tom našem už je 25 let tma. Každý rok totiž stát utratí 690 miliard, aniž by nám řekl, za co to bylo. Je to, jako byste v hospodě dostali účtenku, na které by byla pouze položka celkem a vše nad ní bylo přeškrtáno. Ale vy přece chcete vědět, jestli vás číšník náhodou nešídí, nebo ne? Chce to vědět i Marek Taclík, kterého máme ve videu proto, aby do něj vnesl trochu humoru. Já? Ano, vy, Marku. Já nevím, ale já nic nemám. Marek nic nemá, ale my ostatní ano. Máme těchto 8 stran textu. Takhle totiž vypadá zákon, díky němuž budete vědět, za co stát utrácí vaše peníze. A tohle jsou ruce poslankyně, které o něm brzy rozhodnou. Jsou nervózní z té zodpovědnosti. Je proto možné, že se z nervozity omylem při hlasování opět ukliknou. A co ty? Necháš to nějak dopadnout? Nebo se přidáš k facebookové události Sledujeme odtemnění? Varování. Náhle odtemnění státu vás může rozrušit. Užívejte ochranné pomůcky.